pavilonu Malých Šelem sahá do 80. let minulého století, kdy se tady v malých výbězích chovaly nejen malé kočkovité šelmy, ale i pumy, nosály, mívalovci, psíci mívalovití a jiná drobná zvířata. Postupně jsme ubírali zvířat na počet druhů, ale zvětšovali jsme prostory pro stávající kočkovité šelmy, takže v dnešní době tady máme 6 druhů kočkovitých šelem a prostory pro ně neustále renovujeme, zvětšujeme, připravujeme pro ně hezčí pohledy, jak pro návštěvníky, tak aby se i těm kočkám tady lépe žilo. Nejnovějším přírůstkem pavilonu Malých Šelem jsou kočky cejlonské. Jsou to jedny z nejmenších koček žijících na světě a jsou zároveň také velice vzácné. Na pavilonu Malých Šelem máme 2 samičky, které pocházejí ze zoologické zahrady Nel z Francie. A v zázemí zoo máme ještě samečky. Věříme, že s našimi kočičkami vytvoří 2 páry, které se budou do budoucna rozmnožovat. Jsou to zatím plaché zvířátka, nejsou ještě zvyklá na toto prostředí. Zžíváme se s nimi, jak my, tak oni s námi. Mezi chovance Malých Šelem zoologické zahrady Ostrava patří také rys karpatský, kterého je možno vidět poblíž pavilonu indických zvířat. Tito rysy byly symbolem pro znak zoologické zahrady Ostrava v minulých letech a tvořili logo této zoologické zahrady a byly vlastně symbolem celé jedné éry zoologické zahrady Ostrava.